Dobrý den, vítejte u 8. dílu návratu do české minulosti. V dnešním díle si povíme o prvních dvou českých králích, to byli Vratislav II. A Vladislav II. Nejdřív Vratislav II. Tento panovník byl synem Břetislava a v roce 1063 prosadil zřízení biskupství v Moravské Olomouci. A poté mu v roce 1085 byl udělen královský titul, jelikož pomohl císaři Jindřichu IV. Potom se stal tímhle pádem druhým nejvýznamnější světskou osobou ve Svaté říši římské. Titul však Vratislav získal jen pro sebe a ne dědičně. Slavnostní korunovace proběhla v červnu 1086 v Praze a ukázala, že Češi a Moravané vytvořili pevný stát začleněný do západokřesťanské Evropy. Od prvního krále Vratislava II. Jsme si museli 48 let počkat na Vladislava II., který nastoupil na trůn v roce 1140. Byl to Soběslavův synovec, o kterém si povídat nebudeme, jakož tam nebylo nic významného, a zapsal se do dějin hlavně jako bojovník. V letech 1147 až 1148 se zúčastnil druhé křížové výpravy, ale do Palestiny nedorazil. Poznal cizí kraje a do Čech se vracel oklikou přes Cařihrad a Kyjev. Cařihrad je dnešní Istanbul. Úzká spolupráce s římským císařem Fridrichem I. Barbarosou mu vynesla právě to královské důstojenství. A to se stalo v roce 1158. A to by bylo z tohoto 8. dílu o dvou českých králích všechno a zase za týden nashledanou.